desátý kolo. Že mi necháš vyhrát, ne? Že to nikomu neřekneš, vy? Že jsi vyhrál na děti, hele. Neřekneš. Já vím. Tak to nedá. Škoda. Škoda, no. Tak mi asi nenechá vyhrát. Hele, další. Asi ne. Rudolf na scéně, ano, soustředí a hází strike. No tak nebyl to čistý. Dobrý, Rudolf. Tak ten se dává jedna. Tak ten všechny.